Unicorn mi dal moji první práci. Dostala jsem možnost zjistit, co mě vlastně pořádně baví a dál se v tom rozvíjet. Jako asistentka provozního ředitele považuji za velmi důležitou součást své práce správu diáře. Je totiž potřeba, aby byl čas na řešení všech důležitých schůzek. Díky Key Support Role jsem objevila svůj potenciál. Rozjet svou kariérní cestu i ty.